Tady zase u dalšího videa dneska je vůbec, tak tady jsou další texty. Ano, vydával jsem další texty a tady texty, jak vidíte, tak jsem vážně dělal 13 minut, co se ze mě vydával. Další jo, a nejmili název, to je za hudba jo, nejdu ten tajný pán, název je, nejdu ten tajný pán, no, tento název je, toto mi patří jo, to je název je toho je název, název je, nejdu ten tajný pán a bum, jo. Já nejmili v temných stínech, jo, to prostě je nejfinál, nejdu ten tajný pán, tohle je další a to bylo před 11 hodinama. To bylo zrá, co jo, že jí to bylo, co je prostě tak song, který pasal, ještě jako tak jako zvyčejný. To už je jenom text. Nějak. Nezabít zrádce, jo. Tohle je název hudby. Nezabít zrádce. Co je, abyste to pochopili? Tohle myslím, že se to jmenuje. Já vím, kde je V, stopě znám, to je taktéž název hudby. Já vím, kde je V, a stopě znám, funguje. Pozor texty, konečně šlo video, teď to vydávám. A myslím, že ty texty či pomůžou některým lidem, to už je český songy nejsou fanoušovský, tak teď to bude já. Pokud chcete, tak jít do komunity a vidět to. A dejte mi like a ostatní a ještě komentář, jestli chcete udělat tuhle tu hudbu. Že zvládáte i ten, no. Název je tady u tady toho dole. Prostě anime, jo, prostě ta zahra. On měl zahradu, jo. Anime, a to bylo s tím DMM. Zahra. To bylo to ta zahra. Zahra je nejhorší, ať to skončí. Anime. Bum. A tohle mi vyšlo. Vím počítat se 11 sekundami. Takže uvidíme se, že zatím čus. Pokud tohle to chcete, tak doporučuji, že to asi nezaspíváte. To je dát nejen dokrát tohle bude dát ta songa. Jako se YouTube bude to kučit tak jedna minuta. Tak uvidíme ty 4 ty. Vždy 1, 2, 3, 4, že jo? Tady to je taky. Na 4. Takový pasta je taky na 4. 4. Takže jinou 4. Půjdu jí 4. Další 4. 4. 4. No a tohle má víc, no. To je penisovka. To je Nemi, který už to zpívá. Jasně, on byl otcem, to taky jsem mám, nejsi už to mám, jo, to je tady hned, býval se otcem, to tady mám, býval se otcem a to je on tady, jo. To ano, tohle je název té hudby, pokud se zde, tak NML je k dispozici. Nebo jestli se ode mě jako songu, tak to bude tu chvíli, protože tam já se nevím. A to vydám
Možná až ten další den, ale díky za 197 grádů, vlastně to. Za 200 bych udělal nějaký video a za ty videa taky. Takže se to už taky pomalý si víš, jo. Ty videa. Zhrnutí taktéž děkuju. To je taková děkuvač, má to taková info a děkování. Takže děkuju za tyhle ty zhrnutí, děkuju. A taky děkuju za obraté. Já budu děkovat i za 200. Za ty 200 budu učit děkovat. Má taková děkuvačka. To se video děkuju za obratele za těch 200, až to bude. Ale jako nejsi říkaj, že to je děkovače za to, ale já jako děkuju za to znutí jenom. A to, co prostě videa jsem měl, to vím, že to vás 3D. Že to drží texty a jako jak textuje a ale tak. Jak mějte se, až se vás to jako nezajímá, pokud se z toho udělá kolbu, ať, tak se vybere to prostě to první, že jo. No a to, ale ta emoce, jako, jak se čtete, tu hudbu, no a co to prostě zaspívat, ty logo. Víš, že jsem kup tu emotení dál, ten text, tu půlku v té pomatené, kuto, a máte mi, já vím, že jsou tyhle ty, že to je jen předný, ale je to před měsícem, je to tady ta hudba. Kuto, máte mi, prosím, spustíte se do tady tohohle, je to čistě pro vás, co udělá jako je to fanoušovská fanice Fedis text. A no, teď to i vidíte, jo. To je ta úvodní scéna a pak jenom bum bum bum, další scéna. Tak kdyby už to bylo profikovaný nadučení, ale určitě to bude jedinice z animace. Ale to bylo teda strašně dobrá, jako to animování a to určitě bude dát dobrá. Tohle bude tady hodně dlouho. Ten text, ale u těch ostatních to bude míň. Jenom tohle jsem ti jako, že říš, proč čty texty a to. To bude to, až prostě jsem přijel, tak nebudu asi natáčet moc. Tak ty texty jsou jednodušší. Ale tak já nevím, jestli budu naplnit čas na ty texty a to. Jsem takový jako volnější, no nevolnější, ale půlbo se načo dělá. Tohle je deši, který teď dělám. Ano, mě se už dá čet. Některý videa, ty třeba dnama, že jo. Pocítíte poštění od té aplikace Klita. Protože to je hodně mb. Má to i mobil, ten obrázek. A mně se to tam nejdá nějak dát, protože má mít 2 kb, myslím, že. A ten obrázek má 4 mb, když to nejde. Což je škoda. A jestli se to kvůli tomu, jak je tam ty vestry. Daný. Tak to asi maru a dělám to. Ale mně se to vážně líbilo, tak jsem to vás nevím, to tam můžu dát, ale ne, prostě nejde, no. Má to škoda, tak jsem tam musel dát něco jiného, no. Škoda, no. Mohlo to být lepší, no. Škoda je škoda, no. Jo? Oni se vyšli se tím. Čus. Tomorrow is